Kremla, dobrý den. Měli jste někdy pocit, že se v životě pohybujete v oblasti, která není špatná, sami jste si to vytvořili, víte, že kdysi to byl váš sen, ale najednou máte pocit, že už vám to nedává tolik, kolik byste chtěli. Nebo jestli jste měli pocit, že víte, že potřebujete udělat nějakou změnu, potřebujete se posunout dopředu, máte zhruba tak jako okrajový představy, co by to mohlo být, ale vlastně vám to pořád nedává smysl nebo nemůžete najít ten přesný záměr vlastně nebo to místo, do kterého se chcete ponořit. Nebo že víte o sobě, že jste měli daleko víc možností v určitý oblasti vašeho života, ale že nějakým způsobem se nemůžete dostat úplně k tomu potenciálu. A já jsem jmenuji Vladěk Kart a pokud o tomhle přemýšlíte, tak jsme tady minimálně dva. Ale myslím si, že těch lidí je spousta. A tohle je něco, co mě vlastně hodně zajímá. A já jsem tenhle týden, já dělám takový videa, týden zamyšlení, možná jste je viděli. A tenhle týden mě zaujalo vlastně video Bruce Liptona, kde on mluví právě o tom, jak funguje naše mysl a jak funguje podvědomá mysl a vědomá mysl. Já to tady nebudu rozebírat do větší hloubky. Ale v podstatě se dá říct, že to ukazuje, ten systém, o kterém on tam mluvil, ukazuje na to, že my, když máme v hlavě, v té podvědomí mysli, spoustu programů, který jsme tam vložili velice často nevědomě a velice často do 7 let našeho života, tak oni nás vlastně organizují. Jdeme na takovýho autopilota. A já jsem se rozhodl asi 4 roky zpátky, že bych chtěl udělat workshop, věc vlastně víkend plus nějakou dvouměsíční spolupráci s lidma a s některýma lidma vlastně z těch ročníků se staly lidi, se kterýma spolupracujeme daleko díl. A chtěl jsem udělat akci, která vlastně bude reprezentovat přesně tenhle ten styl uvažování, která bude reprezentovat to, že my víme, že máme potenciál v hlavě, my víme, že můžeme udělat daleko víc, my víme, že jsme už dávno měli být někde jinde, ale nějakým způsobem bojkotujeme sami sebe. Ale proč se to děje vlastně? Protože my máme chuť vlastně dělat ty věci, my víme zhruba, co bychom měli udělat, ale stejně to nakonec někde v nějakých oblastech převáží a my zůstaneme tak trošičku pozadu anebo tak trošičku se motáme v kruhu. Já jsem ten workshop nazval s tygrem v kleci a je to proto, že ten tygr v kleci je vlastně ten obrovský potenciál, který máme a který je uzavřený do toho, do té klece našeho vlastního myšlení. My uzavíráme anebo my vězníme sami sebe a svůj potenciál v tom, čeho si ani nejsme vědomí. Vlastně během dne se děje tolik věcí, tolik operací a kdykoliv přestaneme dávat pozornost na to, co chci v životě vytvořit novýho, jaký způsob života bych chtěl žít, tak vlastně okamžitě naskočí ten autopilot. A to nemluví o tom, že v podstatě je to okolí, který nás programuje a určitě to je pravda, nicméně já bych to doplnil o to, že je to vlastně, není to ani to okolí, jsme to my. Jsou to ty programy, které tam v té hlavě zůstávají, které tam jsou, které tam máme nevědomě a my díky těm programům i vytváříme svoje okolí. Vybíráme si svoje partnery, vybíráme si lidi, se kterými se potkáváme, vybíráme si situace, rozhodujeme se v těch situacích. Učíme se vlastně dělat věci stejným způsobem anebo jiným způsobem. Jo? Takže pokud máte tyhle ty pocity, pokud víte, že máte ten potenciál, že tam někde to ve vás vězí, že už jste dávno měli být někde jinde, že už jste chtěli být dávno někde jinde, že už jste to třeba zkusili, ale někde jste se zasekli a vrátilo se to zpátky do těch kolejí, anebo to bylo hodně ovlivněné těma kolejma. Potom bych vás chtěl pozvat, abyste udělali s náma vlastně tu cestu, tu výzkumnou cestu v dubnu a na Tygrovi v kleci, kde to je vlastně 3 dny, 3denní workshop, plus 1,5 měsíce aktivní spolupráce s těma účastníkama, vlastně, kteří tam jsou. Protože ono nestačí jenom ten workshop, ale nebo na jakýkoliv workshop, ale to nejdůležitější je potom to vzít a uplatnit to v té realitě. Najít přesně ty kroky, které já můžu dělat na té každodenní bázi. A to není úplně jednoduchý, ale dá se to udělat. Já jsem to zkusil, udělal jsem to ve spoustě věcech ještě ne. A pomohl jsem spoustě lidem to udělat taky a pomohlo spousta lidí mě tyhle ty věci změnit, uchopit a začít je dělat jinak. Takže pokud je tohle váš případ, udělejte to, jděte do toho, pojďte do toho s náma. Teď je výjimečná příležitost si koupit tu vstupenku na Tygra za -25%, která trvá do středy 10. března a potom už to bude za plnou cenu. Má to svoji hodnotu, je to dvouměsíční spolupráce a spoustě lidem to změnilo život. Jděte se.